Zdravím lidi a vítejte u dalšího videa, kde se vyjádřím na nějaký téma. Dneska budu mluvit o tom, co je to ASMR, protože spousta lidí a mým okolí se mě ptá na to, co znamená nebo co je vlastně ta šeptající žena na mém Twitch kanálu. Spousta lidí to ví, někteří lidi ještě ne, občas, ne moc často, občas streamuju nějaký hry. Nejčastěji ještě teda streamuju Euro Truck Simulator, jako teda i v multiplayeru a streamuju to na Twitchi. Dá se teda streamovat i na YouTube, ale já jsem si vybral právě Twitch platformu, protože ta je na to streamování postavená. Jednoduše řečeno. A na Twitchi můžu takzvaně hostovat, protože Twitch funguje jako taková televize. Můžu si představit jako mají televizi, s tím, že jakoby můj kanál, mé twitch.tv.com/jirkak4, tak když já aktuálně nevysílám, to mám přednastavený nějaký kanály, který hostuju. To znamená, že který vysílám, když já nevysílám. To mám nastavený takhle automaticky z toho důvodu, aby prostě ostatní měli taky sledovanost a kdyby někdo chtěl, může takhle hostovat klidně i mě. Je to docela jakože takhle volný. Tak a jeden z kanálů, který vysílá docela často, poměrně často, který já sleduju a zároveň i hostuju, je právě kanál Rubitru, což je kanál, který se zabývá víceméně hlavně čistě ASMR. Autonomní smyslová reakce meridiánu. To je překlad do češtiny, co to znamená. Znamená to, že to je samovolný, jakoby silným ke slovu autonomní, že se to jakoby dělá samo, že člověk jakoby nemusí nic, stačí jenom poslouchat právě určitý ty spouštěče a zvuky. Senzorická, to je právě, že to je přes ten sluch, přes zvuk, jakoby přes zvuky, jakoby, takže autonomní zvukový. Reakce, že to je jakoby autonomně, že to je jakoby automaticky přes zvukový smysl, přes smysly reaguje reakční nějakým způsobem. Meridiam. Nebeský poledník procházející zenitem pozorovatele a póly země. Což znamená, že máte planetu, že jo, takhle udělám jakoby kouli, to je jakoby takhle naše planeta. Tady bude stát nějaký týpek, který bude jakoby pozorovat něco. Tady nám jakoby prochází ty póly, jakoby máme severní a jižní, že jo, můžeme klidně udělat takhle nebo takhle, to už je jedno. A zenit je místo nad tím pozorovatelem. To znamená, že to, co prochází od pólu k pólu, od severního kyžního nebo je obráceně, se jde jakoby kolem naší planety, tak v tom místě, kde se to jakoby střetává nad hlavou toho pozorovatele, tak to by měl být meridian. Z ezoterického kruhu je to definovaný jako, že to je energetická dráha, která prochází tělem živých tvorů, nebo tělami živých tvorů, což má být nějaká jakoby energetická duchovní rovina něčeho. Jako samotná definice tady toho není zase až tak úplně důležitá. Důležitý je spíš to, co znamená celý ten koncept, celý ten obsah těch čtyř písmen, těch čtyř slov. A na českém internetu se dá k tomu najít několik webů, které se k tomu vyjádřili. Ty weby mluví víceméně všichni stejně. Skoro všude všechny weby, co jsem pročítal, český vám dám do popisku videa. V zásadě tam mluví o tom, že aktérka by měla být, která šeptá a dělá různý maskací nebo šumivý zvuky a to ve divácích v určitém procentu populace vyvolává libý pocity. Ovšem, jsme v Čechách, takže ne úplně, není to úplně 100% definice. Ve světě tak jsou i muži, kteří se živí tím, že dělají právě tyhle ty ASMR videa, nebo jsou i různý kurzy, že si můžete přijít, zaplatit si a člověk vám udělá ASMR přímo na míru, co se vám konkrétně líbí. Teď jakým způsobem to funguje a co to vlastně je? To je na vysvětlení trošku složitější a k pochopení je třeba spoustu dalších znalostí ohledně toho, jak funguje psychologie, ohledně toho, jak funguje mozek a různý niance, které jsou s tím spojený. Já se to pokusím co nejvíc ze všeobecnit a zjednodušit tak, aby to bylo vysvětlitelný a pochopitelný i pro absolutního laika. Na internetu jsou odkazy, nebo na internetu se dá dočíst, že se vlastně jedná o spouštěče něčeho, když jsme byli malí, což na jednu stranu může být pravda, na druhou stranu to pravda být taky ale nemusí. Každý člověk nějakým způsobem vyvinutý, v nějakém věku víc nebo míň, ustálený a máme v sobě zakomponované vzpomínky. Naše vzpomínky jsou postavené na tom, že si pamatujeme nejčastěji věci, které nás něčím zaujaly, nebo věci, které jsou pro nás důležité. Úplně nejsnáš si pamatujeme prostor, nebo většina lidí to by to tak mohlo mít, taky ne každý to tak má. Každý má nějaký smysl, který je dominantnější a díky tomu na to reaguje daleko líp. Ale prostor, realita,
prostředí, ve kterém se pohybujeme, je už jenom z podstaty toho, že mozek nám utváří ten prostor, ve kterém se pohybujeme, jak v reálném světě, tak i ve vlastní mysli, když třeba zažíváme sny, nebo když jsme třeba v nějakých hlubokých tranzech, hypnóze a tak. Tak jelikož náš mozek funguje na principu toho, že dokáže emulovat prostor nebo vytvářet vnitřní prostor, tak je pro něj snadný si prostor pamatovat. A díky tomu je taky snadný, nebo nevím, jestli snadný. Díky tomu prostoru, že si pamatuje prostor, tak si pamatuje i věci, které jsou v tom prostoru zakomponované. To znamená třeba stromy. Když by jsem chtěl, abyste si představili strom, tak si představíte strom. Pravděpodobně si každý představí trošku jiný strom, ale v něčem ten strom bude pro všechny stejný. Bude pravděpodobně ze dřeva, budou tam nějaký kmeny, nějaký větve a možná i nějaký věci ještě okolo. Neříkám, že přímo to bude pravděpodobně zelený, ale nechtěl jsem říct, jako by listnatý, může to být klidně i hličnatý strom. Nebo to může být třeba palma. Takže si ten strom, když je to jenom strom, může představit libovolně, to, co je mu nejbližší. A kdo z vás si představil jabloň, může mi dát like. Kdo ne, tak může dát dislike. Já si schválně jako takhle můžu otestovat, jak na co kdo reaguje. Nicméně, abych se dostal k tomu jádru, co jsem chtěl říct, tak když si na něco vzpomínáme, tak si vzpomínáme na určitou konkrétní vzpomínku. A náš mozek na základě tady těch modelů, který zná z té reality, tu vzpomínku postaví do toho světa té reality. To znamená, že řekne třeba, byl jsem někde a zlomil jsem si nohu, byl jsem venku někde na louce, tak si vybaví louku, vybaví si nějaký počasí k té louce, vybaví si tam třeba ten strom, ale ve skutečnosti to mohlo vypadat úplně jinak. Ve skutečnosti tam mohly být nějaké věci, nějaké artefakty, které si nepamatujeme, protože nebyly důležité nebo byly tenkrát běžný. A nicméně my si vybavíme celou vzpomínku a máme pocit, že si to pamatujeme velice dobře, v tom nás náš mozek umí velice dobře oblbnout, že my věříme tomu, čemu sami si myslíme, že máme věřit, ale ve skutečnosti to všechno je jenom taková velká iluze v naší hlavě. Vlastně dokonce i to, co online vnímáme, určitým druhem filtrováno. Takže se jakoby do našeho vědomí, z naší reality, dostane jenom určitý procento, nebo určitých desítky procent celkového obsahu toho, co by jsme byli schopni vnímat. Ale to je momentálně jedno. Protože důležitý je to, že stejně tak, jako když my si vyvoláváme nějakou vzpomínku, tak pomocí asociace se nám může vnuknout nějaká vzpomínka nebo nějaký nápad na základě nějakých vnějších zdrojů. Což znamená, že pokud bychom viděli například projet naše staré auto, který jsme měli, tak si vzpomeneme na to, že jsme měli přesně takovýhle auto kdysi dávno. Ta vzpomínka přijde prostě sama, asociativně, bude vytáhnutá z podvědomí, z nevědomí a zakomponovaná do nějakého souhrnu informace, kterou my do toho vědomí dostaneme, díky tomu, že známe to auto. Tak a když půjdeme ještě trošku víc do hloubky, tak ASMR funguje na bázi spouštěčů, asociativních spouštěčů právě určitých nerealistických vzpomínek, nebo spíš určitých druhů vzpomínek, který by neměly být, nebo který nejsou až takhle utvářený, nebo který se nedají takhle utvořit do konceptu. Protože když jsme byli malí, tak jsme si samozřejmě pamatovali všechny věmy, které jsme měli, ale neměli jsme je jak zasadit do kontextu. To znamená, že pocity a tyhle ty věmy z mládí, když jsme ještě neměli vyvinutý pořádně ani vědomí, jenom jsme reagovali, tak ty v té hlavě pořád jsou schovaný. A tyhle ty zvuky je dokážou dostat ven. Dostat je jakoby na povrch pomocí právě asociace těchto vzpomínek. A při poslouchání, pokud zase ne na každýho, funguje všechno. Přesně tak jako každý máme svůj styl, jakým způsobem chodíme ke svým vzpomínkám, každý máme svůj styl, jak si ty vzpomínky pamatujeme, i to, jakým způsobem přemýšlíme, tak úplně přesně každý máme jiný spouštěče, na každého reagují něco jiného. Procentuálně samozřejmě se dá spočítat, na kolik procent lidí funguje něco, to znamená, že se dá pak spočítat, aby se zahrnulo, aby byli spokojení větší procento diváků. Takže takovým způsobem se to taky dá samozřejmě dělat, ale držel bych se té individuality, že každý jsme nějakým způsobem zakomponovaný, nebo každý máme tu hlavu trošku nějak nastavenou
Ale v tom konečném důsledku ten vývoj je vždycky víceméně stejný. Tak, a teď se dostává právě k tomu, proč 70% lidí má rádo ASMR. Teda 70% lidí, kteří o tom ví, tak má rádo ASMR, 30% ne. Tenhle ten výzkum, nebo tenhle ty počty jsou starý a už si ani nepamatuju, kam je to započítaný, ale je to nějaký průzkum, který bude pravděpodobně nějakou dobu platit. Spousta lidí ale o tom vůbec neví, že to něco takového je. Spousta lidí, hlavně v České republice, protože my jsme takový hodně konzervativní lidi, kteří nemají rádi nic nového, tak se budou myslet, že to je něco divného, poslouchat někoho, někde šeptá. Tak ještě ono to je jako i pro člověka, který vlastně to nezná, to může ještě působit trošku zvláštně, trošku divně, že jako chápu. Nicméně zrovna tady v Čechách máme 3 youtuberky, kteří to dělají to dobře a mají dobrý okruh lidí, kteří to sledujou. Takže si myslím, že s postupem času se to bude ještě boostřit a že toho bude víc a víc. Dokonce ve světě už jsou teď i youtuberi, kteří se tím docela živí, mají už svůj merch a hodně moc lidí, kteří to sledují, takže já si myslím, že pro tu relaxaci si myslím, že to je pro lidi, kteří samozřejmě u toho dokážou relaxovat, dokonce znám jednoho kamaráda, ten to přímo nesmí jako úplně slyšet, ten to má vyloženě odpor, to je vidět, že prostě někomu to dělá dobře, někomu to dobře nedělá. Pak tady byla ještě otázka, jestli náhodou to není něco jako hypnóza nebo trans. Hypnóza jako taková je hrozně jednoduchá a zároveň složitá věc, protože hypnózu jako takovou, takhle do hypnózy nebo do hypnotického transu vlastně chodíme několikrát denně a ani si to neuvědomujeme, což znamená, že vlastně jakoby z toho pohledu se dá říct, že klidně jo. Hypnóza je víceméně jenom zúžený rámec soustředění na určitý cíl nebo určitý nějaký věm. To znamená, že když se třeba díváte na televizi, na nějaký seriál a soustředíte se na ten seriál, tak jste samozřejmě v hypnóze nebo v hypnotickém tranzu. Potom jsou právě ty tranzy, nejenom hypnotický, ale jsou i nějaký autonomní autohypnotický tranzy nebo tranzy, které jsou jakoby hlubší a hlubší. Tam se dá samozřejmě taky dostat hypnózou nebo pod vlivem nějakého hypnotizéra. Dá se tam dělat různé věci. Člověk se tam může dostat klidně i sám. A otázkou zní, co to vlastně ten trans je. No úplně stejně jako hypnóza. Je to prostě to, že se na něco soustředíte tak moc, že přestanete vnímat to, že se soustředíte. Když je to hodně hluboký, může se to podobat spánku. S tím, že řídíte všechno, co se tam děje. V těch snech, v těch tranzech. Nebo se to může podobat jenom tím, že prostě ležíte a necháváte prostě se unášet na vlně té energie, která vám proplouvá tělem a cítíte, jakým způsobem se vám regenerují končetiny a celé tělo. Je to druh relaxace, který dokáže to ASMR vyvolat teda taky. Autonomně, jakože spouštěč. Samozřejmě, když si to pustíte při řízení auta, tak to asi není úplně vhodný, ale například třeba na koncertě Kabátů asi taky nemá smysl něco takového poslouchat, ale doma v klidném prostředí se zavřenýma očima si myslím, že jako není problém. A ASMR je teda dělaný většinou i tak, že se na to dá i dívat s zavřenýma očima. V Česku máme youtuberky, kteří to berou docela dost vážně ve stylu roleplay, takže je i dobrý jako sledovat, jak se tam, jo, jako jsou to různé hry, třeba, já nevím, psychologická poradna jsem viděl dávno, nebo seznamka, nebo tam bylo knihovnice, spousta zajímavých věcí. Teď takový zvláštnosti, nebo spíš zvláštnosti, to jsem možná špatně řekl, ono to zase tak zvláštní ani není. Protože pokud se jedná o zvuky, které nějakým způsobem můžou emulovat libý pocity, a ty zvuky můžou být jakéhokoliv ražení, tak já vám tady řeknu pár těch typů spouštěčů, těch typů zvuků, který se mi dost líbily. A můžete si je najít a vyzkoušet, já vám potom linky dám do popisku videa. Tak se neděste, že jich bude dost. Takže z vlastní zkušenosti. Co mě se líbilo nejvíc? Tak zvuky jídla. Ty byly hodně dobrý. To bylo hodně moc fajn. Hlavně když tam byly tortily s vomáčkou. To bylo hodně zajímavý. Takový to mlaskání a žvíkání. Člověka to prostě po nějakých pár minutách poslouchání dostane do úplně jiný dimenze. Takový to, že mozek vypne vědomí a člověk jakoby je v tom tranzu a fakt si prostě užívá každou chvilku. Potom neslyšitelný šeptání nebo nesrozumitelný šeptání. To je
šepot, který mu není rozumět, ale je slyšet, že to je šepot, což je taky docela pěkný. A třetí tip, který jsem vlastně uviděl včera zrovna na tom kanále Dobitru, který hostuju na Twitch kanálu, tak bušení srdce. Dobitru má takový mikrofon, myslím si, že to je 3D něco prostě. A ten mikrofon vypadá, ten má prostě tvar jakoby lidských uší. A on je i konfigurovaný tak, jako, že dokáže snímat přesně jakoby ty zvuky, jako kdyby tam byl prostě člověk, který vnímal senzoricky zvuk. Takže samozřejmě stereofonní, prostorovej, tohle všechno. Ty mikrofony stojí kolem 10 000 a veď přepočtu naše koruny a v Čechách se ani nedají sehnat, když jsem se na to díval. Nicméně, ona vzala ten mikrofon, takový válec s kamerovou ušima a dala si ho na hruď. A byla slyšet v tom prostorovém zvuku, byly krásně slyšet bušení srdce. Ale ne takový to systémový, který si můžete najít na internetu, ale takový to bušení srdce, který mění rytmus. Nebylo to furt stejný, podle toho, jak kdo reagoval, jak jí psal jinak, tak se to zrychlovalo, zpomalovalo. Bylo to hodně hustý poslouchat, jak někomu buší srdce, hlavně poslouchat ty změny těch reakcí. No a tak jsou moje tři tipy. Kdyby vám z toho bylo blbě, tak to jednoduše neposlouchejte. Kdyby vám z toho bylo, nebo kdybyste našli nějaký pěkný věc, nebo nějaký nový věci, který jsem ještě neviděl, nebo jiný, než jsem vám tyhle tři řekl, protože jsou takový nejlepší, tak mi to napište. A kdybyste chtěli znát názor na něco dalšího, tak se mi na to asi normálně ptejte, až mě potkáte, nebo mi to napište do zprávy, anebo mi to klidně můžete napsat do komentářů nějakou žádost o další reakci. Tak, já se s váma rozloučím, mějte se hezky a budu se těšit zase příště. Čau.